Městská policie Plzeň, prosím. Dobrý den, mohl byste nám prosím vás pomoct? Máme kočku, jak jsou zvířka jakoby do sklepa. Tak je tady takový litinový kanál, tak vám radši volám, ono nám to moc nejde vyrvat. Jako to je vaše kočka? Jo, naše, my ji postrádáme pár dní už a teď jsme ji našli. Dobrý, jak tam vydržte, já je tam posílám, jo, Lídku, jak se s vámi. Dobře, na sklep. Tak. No, paráda. Nebo já ho takhle, to si ho odneste rovnou.